o'clock there is a kirtan and Gora Arati. Takže od 6 do 9 tady kirtan. Přijďte všichni. Kirtan is here in the tent from 6 to 9 p.m. What's from 6 to 9? Kirtan. It starts a little later now. Takže ten praktický seminář, já jsem to asi neřekl, bude mít Kasturi Mataji, on trošičku odprezentuje svoji knihu novou a dá nám nějaký jednoduchý praktický tipy na to, jak i jako oddaní můžeme zůstat trošku zdraví nebo si udržet zdraví, aby jsme mohli hezky praktikovat vědomí Kršny. The afternoon seminar is going to be given by a lady who is a doctor on how to keep our health. One thing is, he said 6 to 9 kirtan, but 7:30 they serve prashadam right here. So, okay. The lines of people coming, they're either eating, talking, there's no kirtan stops at 7:30. Should I bring it up? You could talk, not like a second. Of course. Ráno, dobré ráno. Čes dobré. Suprabhat. Jo, myslíš tam? Jaya Radha Madhava Punjabi Hari Punjabi
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Budeš chtít tohle, ale nechám ti tady ambici. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Vandeham Shri Guru Shri Yuktavadanam Shri Guru Vaishnavam Shri Upam Sarvajatam Sahagana Raghunatam Vikantam Sajivam Sadvaitam Savadutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Bhavita Shri Vishwakanvitam Vischam Nama Om Vishwabhadaya Krishna Prashtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Prachayane Devishesha Shunyavani Paschatya Manchatalpadarubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah
Hey Krishna, Karuna Sindhu, Dinabandho, Jagapati, Gopesha, Gopikatanta, Namostute, Tattvatancha Gaurangi, Radhe Vrindavaneshwari, Krishna Sute Devi, Pranamami, Jai Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Vedanta, Shiva Sari Gaura Bhaktavinda, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srila Prabhupada ki jai, Jai. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Jai. Samaveta Bhaktivinoda ki jai. Jai. We got a change of furniture. Okay. So, good morning, everyone. Dobre rano. Yeah, I want to say I'm happy to be here with you all, and I beg your blessings, especially senior devotees, to speak something appropriate and stimulating for our day today in relation to Srimad Bhagavatam. I was just thinking, I'm always so happy when I think back. One of the first times, it wasn't the first time, but one of the first times I was here in Czech Republic, we had a program. I forget the name of the town. Translators. I thought I'm speaking Czech. Okay. Já bych chtěl říct, že jsem moc rád, že tady s vámi mohu být a taky hledám požehnání, hlavně všech oddaných, hlavně starších oddaných zde. A jednou, když jsem byl v České republice. So we had a program in this small town, sort of north of Prague, as I remember, and there were many people there. I don't know if there were any there was an initiation at that time. It was in some hotels, as I remember. Pamatuju se, že jsme měli program v jednom malém městečku severně od Prahy. Nejsem si jistý, ale mám takový pocit, že na nějakém hotelu taky probíhalo zasvěcení. Yeah, we had a yagya, I remember. Měli jsme tam ohňovou oběť. And we thought we were being very secretive. Mysleli jsme, že to děláme v tajnosti. Years later, I found out the whole event was thoroughly and in all detail recorded
in police records. They knew everything. Později jsem se dozvěděl, že ta celá událost potom byla ve velkém detailu zaznamenána v policajních záznamech. Yeah, so in those days it was kind of unthinkable that we could do something like we're doing now. V těch dnech bylo nemyslitelné, že bychom mohli dělat něco takového, co děláme teď. What year was that? 1979. Zhruba v roku 1979. How many of you were born after 1979? Yeah. Shows some of us how old we are. Ukazuje, jak jsme někteří z nás starí. What's the verse number? 11:12. On the 29th chapter, 11:12 verse. 11 and 12. Yeah. Thank you. Oh, okay. And we have, all right, here we go. have both. Yes. So Sort of squeezed on the board. Okay, shall we chant this together? Tak to spolu zaspíváme. Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Mayi Sarva Guhashaye Mayi Sarva Guhashaye Mayi Sarva Guhashaye Mayi Sarva Guhashaye Manogatir Avichinna Manogatir Avichinna Manogatir Avichinna Manogatir Avichinna Yatha Gangam Basom Buddhao Yatha Gangam Vasom Buddhao Yatha Gangam Vasom Buddhao Yatha Gangam Vasom Buddhao Lakshanam Bhakti Yogasya Lakshanam Bhakti Yogasya Lakshanam Bhakti Yogasya Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Hyudapritam Nirgunasya Hyudahritam Nirgunasya Hyudapritam Nirgunasya Hyudahritam Ahaitukya Vyavahita Ahaitukya Vyavahita Ahaitukya Avyahavita Ahaitukya Vyavahita Ya Bhakti Purushottame Ya Bhakti Purushottame Ya Bhakti Purushottame Ya Bhakti Purushottame Others? Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Mayi Sarva Guhashaye Mayi Sarva Guhashaye Manogatir Avichinna Yatha Gangam Vasom Buddhao Lakshanam Bhakti Yogasya Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Vyavahritam Ahaitukya Vyavahita Ya Bhakti Purushottame Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Mayi Sarva Guhashaye Manogatir Avichinna Yatha Gangam Vasom Buddhao Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Hyudahritam Ahaitukya Vyavahita Ya Bhakti Purushottame Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Mayi Sarva Guhashaye Mayi Sarva Guhashaye Manogatir Avichinna Manogatir Avichinna Yatha
Gangam Basom Buddham Yatha Gangam Baso Buddham Lakshanam Bhakti Yogasya Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Hyudahitam Nirgunasya Vyavaditam Ahaitukya Vyavahitam Aitukya Vyavahita Ya Bhakti Purushottame Ya Bhakti Purushottame. Madguna Shruti Matrena Madguna Shruti Matrena Mari Sarva Guvashaye Mari Sarva Guvashaye Manogatir Avchina Manogatir Avichinna Yatha Gangam Baso Buddha Yatha Gangam Baso Buddha Laksham Bhakti Yogasya Lakshanam Bhakti Yogasya Nirgunasya Vidaritam Ahaitukya Vyavahita Ya Bhakti Purushottame. One more? Ještě jedna? No. Nikdo? So, what does it all mean? Co to vše znamená? Mat Mat of me. mě. Manye. Guna. Qualities. Vlastnosti. Shruti. By hearing. Nasloucháním. Matrena. Just. Jen. Mayi. Towards me. Mě. Sarvaguha Ashaye. Residing in everyone's heart. Sídlící v srdci každého. Managati. The heart's course. Chod srdce. Chod srdce. Avichinna. Continuous. Neustálý. Yata. As. Jako. Ganga. Ambasa. Of the water. Vody. Ambudao. Toward the ocean. K oceánu. Lakshanam. The manifestation. Projev. Bhakti Yogasya. Of devotional service. Oddané služby. Nirgunasya. Unadulterated. Neznečištěně. He indeed. Jistě. Udahritam. Exhibited. Projevená. Ahaituki. Causeless. Bezpříčinná. Avyavahita. Not separated. Neoddělená. Ya. Which. Která. Bhakti. Oddaná služba. Purusha Uttame. Toward the Supreme Personality of Godhead. K nejvyšší osobnosti božství. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai.
překlad a význam od jeho božské milosti si Bhaktivedanta Swamiho Prabhupády. Translation. The manifestation of unadulterated devotional service is exhibited when one's mind is at once attracted to hearing the transcendental name and qualities of the Supreme Personality of Godhead, who is residing in everyone's heart. Just as the water of the Ganges flows naturally down toward the ocean, such devotional ecstasy, uninterrupted by any material condition, flows toward the Supreme Lord. Čistá oddaná služba se projeví, jakmile je mysl oddaného okamžitě přitahována k naslouchání transcendentálnímu jménu a popisu vlastností nejvyšší osobnosti božství, sídlící v srdci každého. Stejně jako voda Gangy přirozeně plyne do oceánu. Plyne tato extáze oddanosti k nejvyššímu pánu, nenarušená žádnými hmotnými podmínkami. So now we've come to, after the three divisions of devotional service, bhakti according to, or in terms of, or in the modes of nature, now we have description of pure devotion. Po podpisu druhu oddané služby ve 3 kvalitách hmotné přírody jsme přišli k popisu čisté oddané služby. Srila Prabhupada explains, the basic principle of this unadulterated pure devotional service is love of Godhead. Srila Prabhupada popisuje, že ten hlavní princip této čisté oddané služby je láska k Bohu. Madguna Shruti Matrena means just after hearing about the transcendental qualities of the Supreme Personality of Godhead. Poté, co nasloucháme nebo slyšíme o transcendentálních vlastnostech nejvyšší osobnosti božství, I was translating and not reading the purport. Tak já přečtu ty první 2 věty, já jsem trošku poplet. Tak. Základním principem čisté oddané služby je láska k Bohu. Madguna Shruti Matrena znamená, ihned po zaslechnutí popisu transcendentálních vlastností nejvyšší osobnosti božství. These qualities are called nirguna. Tyto vlastnosti se označují slovem nirguna. The Supreme Lord is uncontaminated by the modes of material nature, therefore he is attractive to the pure devotees. Nejvyšší pán není znečištěný kvalitami hmotné přírody a proto přitahuje čisté oddané. There is no need to practice meditation to attain such attraction. The pure devotee is already in the transcendental stage, and the affinity between him and the Supreme Personality of Godhead is natural and is compared to the Ganges water flowing toward the sea. Čistý oddaný je přitahován bez jakékoliv předchozí meditace, neboť je již na transcendentální úrovni. Vzájemná přitažlivost mezi ním a nejvyšší osobností božství je přirozená a je přirovnána k vodě Gangy plynoucí do moře. The flow of the Ganges water cannot be stopped by any condition. Similarly, a pure devotee's attraction for the transcendental name, form, and pastimes of the Supreme Godhead cannot be stopped by any material condition. Tok Gangy nemůže nic zastavit. A stejně tak nemohou žádné hmotné podmínky zastavit připoutanost oddaného k transcendentálnímu jménu, podobě a zábavám nejvyššího Boha. The word avichinna, without interruptions, is very important in this connection. V této souvislosti je velmi důležité slovo avichinna, bez přerušení. The material condition can stop the flow of the devotion. No material condition can stop the flow of the devotional service of a pure devotee. Žádné hmotné podmínky nemohou zastavit tok oddané služby čistého oddaného. The word ahaituki means without reason. Slovo ahaituki znamená bez důvodu. Now, I want to clarify here, because
in English, the word reason can mean reason as rationality. So this is not what Prabhupada is saying. He's saying without cause. Chtěl bych to tady dovysvětlit. V angličtině může to slovo anglické znamenat jakoby použito ve smyslu nějakého racionalizace, ale tímto slovem tady Prabhupád myslí bez důvodu. Or without motivation. Nebo bez motivace. Okay. A pure devotee does not render loving service to the personality of Godhead for any cause or for any benefit, material or spiritual. Čistý oddaný nabízí osobnosti božství láskyplnou službu bez příčiny a nesleduje žádný prospěch, hmotný ani duchovní. This is the first symptom of unalloyed devotion. To je první příznak čisté oddanosti. Anyabhilashita shunyam. He has no desire to fulfill by rendering devotional service. Anyabhilashita shunyam. Jeho oddaná služba nesleduje splnění žádné touhy. Such devotional service is meant for the Purushottama, the Supreme Personality, and not for anyone else. Tato oddaná služba je určena pro Purushottamu, nejvyšší osobnost, pro nikoho jiného. Sometimes pseudo-devotees show devotion to many demigods, thinking the forms of the demigods to be the same as the Supreme Personality of Godhead's form. Falešní oddaní někdy předvádějí oddanost mnoha polobohům, jejichž podoby považují za rovnocenné podobě nejvyšší osobnosti božství. It is specifically mentioned herein, however, that bhakti, devotional service, is meant only for the Supreme Personality of Godhead, Narayana, Vishnu, or Krishna, not for anyone else. Zde je ovšem výslovně uvedeno, že bhakti, oddaná služba, je určena pouze pro nejvyšší osobnost božství, Narayana, Vishnua, neboli Kršnu, a pro nikoho jiného. Avyavahita means without cessation. Avyavahita znamená bez přestání. A pure devotee must engage in the service of the Lord 24 hours a day without cessation. Čistý oddaný musí Pánu sloužit 24 hodin denně bez přestání. His life is so molded that at every minute and every second he engages in some sort of devotional service to the Supreme Personality of God. Má život uspořádaný tak, aby každou minutu a každou vteřinu se věnoval určitému druhu oddané služby nejvyšší osobnosti božství. Another meaning of the word avyavahita is that the interest of the devotee and the interest of the Supreme Lord are on the same level. Jiný význam slova avyavahita je, že zájem oddaného a zájem nejvyššího Pána jsou na stejné úrovni. The devotee has no interest but to fulfill the transcendental desire of the Supreme Lord. Oddaný nemá jiný zájem, než splnit transcendentální touhu nejvyššího Pána. Such spontaneous service unto the Supreme Lord is transcendental and is never contaminated by the material modes of nature. Taková spontánní služba nejvyššímu Pánu je transcendentální a není nikdy znečištěna kvalitami hmotné přírody. These are the symptoms of pure devotional service, which is free from all contamination of material nature. To jsou příznaky čisté oddané služby, která je prostá jakéhokoliv znečištění hmotnou přírodou. And so ends Srila Prabhupada's purport to this verse. Tímto končí význam Šrily Prabhupády k tomuto verši. Mukam karoti bhajalam hangum mangayate girim yat kripa tamaham vande Shri Gurum Dinataranam. We have this series of verses describing devotional service in different ways, different conditionings, and then
free from conditioning. Máme zde řadu veršů, které popisují danou službu na různé úrovni, podmíněnou a potom taky čistou. It's interesting to consider that there is such a thing as devotional service in the mode of ignorance. Je zajímavé si uvědomit to, že existuje nějaká taková věc jako oddaná služba v kvalitě nevědomosti. It almost sounds like a contradiction, doesn't it? Skoro to zní jako nějaký protimluv. Devotional service in the mode of passion. Well, perhaps we can relate more with that. Oddaná služba v kvalitě vášně, k tomu se můžeme vztahovat možná více. Especially considering Srila Vishwanath Chakravarti Thakur's description of different forms of anishtata bhakti. Zvláště pokud vezmeme v potaz popis Vishwanatha Chakravartiho Thakura o této Anishta Bhakti. When he speaks of utsahamayi, some translated as overconfidence. Když mluví o utsahamayi, někdo to překládá jako přílišná sebedůvěra. The first time I read Nectar of Devotion, I was reading about all the different rasas and all the fine feelings that can be experienced in pure devotional service. Když jsem poprvé četl Nektar oddanosti, tak jsem četl o těch různých rasech a náladách, které mohou být zakušeny v čisté oddané službě. And I confess, I found myself thinking, oh yeah, that's me. Yes, I can relate with that. A já se přiznám, že jsem si v tu dobu myslel, že ano, to se vztahuje na mě, tomu rozumím. That was my foolishness. Tak to byla taková moje hloupost. It was my utsahamayi bhava. To byla moje utsahamayi bhava. Devotional service in the mode of goodness. Sounds like a good idea, doesn't it? Oddaná služba v kvalitě dobra, to zní jako dobrý nápad. And sometimes we may find ourselves practicing devotional service in the mode of goodness. A někdy můžeme zjistit, že praktikujeme oddanou službu v kvalitě dobra. Especially as we are regulated and as we have a feeling of duty, which is a very good thing, and it's a sign of devotion in the mode of goodness. Zvláště tehdy, když jsme regulovaní a praktikujeme, jsme stáli a praktikujeme oddanou službu tímto způsobem v kvalitě dobra. But in these three verses prior to what we're reading today, there is a common notion. A v těch 3 verších, které předcházejí dnešnímu verši, tak mají jedno společné. This is what is translated as separateness or a separatist. Separateness or separatist. To je přeloženo jako separace anebo separatismus. Separatismus, yes. So in verse 8, bhinna drik is the expression, having a separate vision. So that's describing someone in doing bhakti in the mode of ignorance. V 8. verši se popisuje někdo, kdo vykonává službu v kvalitě nevědomosti, používá se slovo bhinna dhrk, někdo, kdo má rozdílný náhled. And then in verses 9 and 10 we have the same expression, pritak bhava. Bhava means mood or attitude, and pritak means separate. A v 9. a 10. verši máme podobný výraz, prtak bhava. Slovo prtak znamená něco odděleného. So a separatist mentality also is there for the one who is practicing devotional service in the mode of goodness. Takže i někdo, kdo
praktikuje oddanou službu v kvalitě dobra, tak má určitou separatistickou náladu. And then we have the description of unalloyed. Prabhupada would use this expression many times. Unalloyed or unadulterated devotional service. Tak Šrila Prabhupada velice často používá toto slovo unalloyed, potom v dnešním verši se mluví o takzvané čisté nebo neznečištěné oddané službě. And here the separateness is gone. There's no more sense of separateness. A na této úrovni už není žádný pocit této separace nebo separatismu. Oh, someone may say, does that mean that one becomes sort of one with God? One merges, one becomes God? Někdo na to může říct, že to znamená v tom případě, že jsme jako jednotní s Bohem, nejsme od něj vůbec od něj oddělení. After all, what is the analogy that's being given in this verse? Protože konec konců v tomto verši je dáno jedno přirovnání. What's the word for analogy? Analogie nebo přirovnání. Analogia. Analogie. Analogia. What is the analogy? Jaká je tato analogie? That's describing this situation of the unadulterated devotion. What's the analogy? Jaké je to přirovnání, které popisuje tuto neznečištěnou oddanou službu? Yes, Prabhu Badra. Ganges water. Yes, the Ganges water is flowing into the ocean. Je to přirovnání vod Gangy, které plynou do moře. So, you might be tempted to conclude, so just as the water of the Ganga flows into the ocean, so we will merge with the ocean, which is Krishna and Krishna's qualities. Yes? Takže to nabádá k nějakému závěru, že tak jako vody Gangy tečou do moře a splývají s ní, tak my taky splyneme z nejvyšší osobnosti božství. Yes? Ano? Da? Ne. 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 Da? Ne. So, but this is the analogy. How are we to understand? Ale toto přirovnání se tady dává, takže jak tomu můžeme porozumět? If we read carefully, it's not about just the water of the Ganges merging. There's the river Ganga, and the river Ganga as a whole. The water, yes, it flows into the ocean, but the river Ganga does not disappear into the ocean so that there's no longer a river Ganga. Does that make sense? Když si přečteme pozorněji tento text, tak uvidíme, že se nemluví jenom o vodě Gangy, ale o Ganze jako takové. To neznamená, že když její vody splynou s oceánem, tak řeka jako taková přestane být. So this analogies are pictures that help us to leap from what is familiar to what is unfamiliar or abstract. Tyto analogie jsou určité obrazy, které nám pomáhají překonat ten rozdíl mezi to, co můžeme vnímat, čemu rozumíme, a něco, co je abstraktní. And here the abstraction that's being referred to is avyavahita, without cessation. The flow is without cessation. A zde ta abstrakce vyjádřena slovem avyavahita, neboli bez přerušení. This is very different from the mood, the pritak bhava, the sense of separation that is there in one whose devotion is within the modes of nature. A toto bez přerušení je velice rozdílné od té pritak bhavy, kdy ta oddaná služba je oddělená. So we might ask ourselves where we are situated. Do we have avyavahita bhava devotion to the Lord, which is going 24 hours a day, every minute, every second of the day? Well,
Můžeme se sami sebe zeptat, na jaké úrovni jsme my, jestli jsme na úrovni avyahita, kdy naše oddaná služba plyne 24 hodin denně, každou minutu bez přerušení. Anyone? Někdo z vás? Constantly flowing devotion? Neustále plynoucí oddaná služba. Nobody is voluntary. Nikdo se tady dobrovolně nehlásí. Would you like to be in that position? Would you like to be situated like this, having uninterrupted flow of devotion to the Lord? Chtěli byste na této úrovni být a mít neustále plynoucí, nepřerušeně plynoucí tok oddané služby? Ne? Yes. Yes. Da. Okay. So how do we get there? That is, of course, the subject which the entire Bhagavatam is showing us. A tématem Bhagavatamu je, jak se na tuto úroveň dostat. And also in the Bhagavad Gita we have an interesting set of 3 questions by Arjuna toward the end of chapter 14. Ke konci 14. kapitoly v Bhagavad Gita se Arjuna ptá zajímavé 3 dotazy. This is verse 21. Arjuna uvacha kairlingais trin gunan etan atito bhakti prabhu kim achara katam chaitangs trin gunan ativartate. Arjuna inquired, O my dear Lord, by which symptoms is one known who is transcendental to these 3 modes? That's his first question. Ta první otázka Arjuny z toho 21. verše 14. kapitoly. Jaké má někdo symptomy? By which symptoms somebody... By which one is known who is transcendental. Jaké symptomy, jaké vlastnosti se jde rozpoznat v někom, kdo je transcendentální? And then his second question here is kim achara. What is this person's behavior? Druhý dotaz je, jak se tato osoba chová. And then his third question is katam cha etang string gunan ativartate. Katam, how does one transcend these modes of nature? A třetí dotaz je, jakým způsobem se někdo dokáže přenést na tyto 3 kvality hmotné přírody. The second one is kim achara. What is the behavior of the devotee who is beyond? Druhý dotaz je, jak se chová oddaný, který překročil ty 3 kvality hmotné přírody. And then Krishna replies with an extensive explanation. Krishna Arjunovi na to odpoví obsáhlou odpovědí. Concluding by answering the third question with verse 26. A v 26. verši odpoví, jako udělá závěr odpovědi na tu 3. otázku. Mam chayo avyavicharena bhakti yogena sevate sadhunan samatityaitan brahmabhuyaya kalpate. He says, one who engages in full devotional service, unfailing in all circumstances, at once transcends the modes of material nature. Tak ten odpověď zní takto, že ten, kdo se pohrouží plně do oddané služby a nepřestane ani na chvíli, tak transcenduje 3 kvality hmotné přírody. And thus comes to the level of Brahman. A i hned se dostane na úroveň Brahma. But now we might say, hold on, I was asking for, or Arjuna was asking, we are also asking, how to transcend the modes of nature in the practice of bhakti. And Krishna is saying, practice bhakti. A mohli bychom namítnout, no tak počkejte, tak Arjuna chtěl vědět, nebo my chceme vědět, jakým způsobem překonáme ty 3 kvality hmotné přírody, abychom mohli praktikovat oddanou službu, a Krishna to odpovídá praktikováním oddané služby. In Srila Prabhupada's translation, he says,
one at once transcends the modes of material nature. Ve svém překladu Šrila Prabhupáda říká, že okamžitě někdo takový se povýší nad 3 kvality hmotné přírody. So someone who is practicing bhakti yoga in the mode of ignorance is at once transcending the modes of nature. How does that work? Jak to potom funguje, když oddaný, který praktikuje oddanou službu v kvalitě nevědomosti, tak se i hned poznese na 3 kvality hmotné přírody? I'm asking you. Já se ptám vás. Can somebody help me out here? Můžete mi někdo pomoct? Yes. He's lacking the condition that Krishna states there, avyabhichari, in that verse, in that answer, so that devotee It's avyabhichari. his devotional service is not avyabhichari. Okay, good, very good. Prabhuji říká, že co tam chybí, tak je to avyabhicharini, že ta oddaná služba není nepřerušená. Yes, it's Krishna in this verse, Mam Chaviyo Avyabhicharina Bhakti Yogena. He's qualifying the word bhakti with avyabhicharini. Takže v tomto verši Krishna podmiňuje to slovo bhakti slovem avyabhicharini. So, okay, that leaves us where we started. How do we get there? Tak teď jsme zase na začátku, jak se dostaneme do toho bodu. And what I want to suggest is the way we get there is hinted at in this verse. A já bych chtěl tady naznačit, že jak se dostaneme k tomuto bodu, je uvedeno nebo naznačeno v tomto verši. Let's read this verse again. The manifestation of unadulterated devotional service is exhibited when one's mind is at once attracted to hearing the transcendental name and qualities of the Supreme Personality of Godhead, who is residing in everyone's heart. Přečteme si tedy znova překlad tohoto verše. Čistá oddaná služba se projeví, jakmile je mysl k oddaného okamžitě přitahována k naslouchání transcendentálnímu jménu a popisu vlastností nejvyšší osobnosti božství, sídlící v srdci každého. We hear so much about the qualities of the Supreme Personality of Godhead. Hodně toho slýcháváme o vlastnostech nejvyšší osobnosti božství. And we hear about the qualities of Krishna's devotees. A slyšíme také o vlastnostech Krišnových oddaných. In the Srimad Bhagavatam we hear about so many wonderful devotees. Ve Šrimad Bhagavatamu slýcháme o tolika krásných nebo úžasných oddaných. One quality of one devotee I always like to remember is in the first canto description of Draupadi. Jedna vlastnost takového oddaného, na kterou rád vzpomínám, tak je vlastnost Draupadi, popisu Draupadi. All of her sons have just been murdered. Když všichni její synové byli zavražděni. The murderer is Ashvatthama, and he has just been captured. Vrahem je Ashvatthama, který byl polapen. And the question is what to do with him. What should Arjuna do with him? A otázka je, co s tím má Arjuna udělat. And Krishna says, kill him. Krishna říká, zabij ho. And Draupadi says, no, don't kill him. Draupadi na to odvětí, že ne, nezabíjej ho. And why does she say that? Proč to říká? She says that because she says, I don't want his mother to suffer in the way I have suffered. Jako důvod uvádí to, že já nechci, aby jeho matka trpěla takovým způsobem, jako trpím já. That is compassion. Tomu se říká soucit. Unbelievable, massive compassion. Neuvěřitelný obrovský soucit. From that we get a glimpse at the compassion of the Supreme Personality of Godhead. Z toho můžeme trochu nahlédnout do úrovně soucitu nejvyšší osobnosti božství. Okay, but we may say, well, that's very nice, but this is so far beyond anything that I can really grasp or imbibe. So
the devotees described in the Bhagavatam, they're too far away from, they're too remote, they're practically mythical. Můžeme na to odvětit, že to je sice moc hezké, ale pro mě se to zdá hrozně vzdálené a nedosažitelné, že ti oddaní z Bhagavatamu jakoby pro mě byli mytičtí. Well, we can come to more recent times to consider the Lord as he appears, as Prabhupada said one time, within the memory of us all, namely Sri Chaitanya Mahaprabhu. Tak můžeme se přenést do jako trošku dál do nedávné minulosti, kdy šla Prabhupáda mluví o tom, že se oddaní nebo nejvyšší pán nebo jeho oddaní zjevili v našem dosahu. Our attention flows to the pastimes of Chaitanya Mahaprabhu because he is somehow more relatable to us. He is appearing as a devotee of the Lord. Naše pozornost přirozeně plyne k zábavám Šri Chaitanya Mahaprabhu, protože se k němu můžeme vztahovat. On jedná jako oddaný nejvyššího pána. And with his devotees, he is performing the wonderful pastime of Sankirtan. Se svými oddanými vykonává nádhernou zábavu Sankirtanu. Krishna Varnam, Tvisha Krishnam, Sangopangastra Harshadam, Yagyai Sankirtana Prayayar, Yajantihi Sumedasa. What means Sumedasa? Co to znamená v tomto verši to slovo Sumedhasa? Yes. Good brain. Někdo, kdo má dobrý mozek, kdo je inteligentní. Prabhupada would say like that. With those with good brain. Prabhupada tomu tak říkal, ti, kteří mají dobrý mozek. Dobrý mozek. Yes. So you all have dobrý mozek. Vy všichni máte dobrý mozek. And on that point, I want to say, I feel it's not inappropriate to thank all of you on behalf of Srila Prabhupada for taking part in this Sankirtan movement. A zde bych rád zmínil, že není nevhodné, abych vám všem poděkoval za Šrilu Prabhupádu, že se zúčastňujete tohoto hnutí Sankirtanu. Day after day after day after week after week after month after month after year. Den po dní, týden po týdnu, měsíc po měsíci a rok po roku. In good times and bad times. Když jsou dobré časy a když jsou zlé časy. When I first joined the devotees in Germany, one of the at that time senior devotees, who was herself an excellent cook. Když jsem se v Německu přidal k oddaným, tak v tu dobu jedna z těch starších oddaných byla úžasná kuchařka. She told us one time that she used to feel sometimes some frustration in the course of being with the devotees, and she would feel an impulse like, I can't take it anymore, I'm leaving. A svěřila se nám s tím, že někdy pocitovala v souvislosti s oddanými určitou frustraci a někdy se cítila tak, že už to nemůžu vydržet, musím odejít. And then she would think, yes, I'm going to leave after the Sunday feast. A potom si řekla, ano, já odejdu, ale až po nedělní hostině. And then she would stay through the Sunday feast, and then again she felt, anyway, things are not so bad. Potom tam zůstala během toho nedělní hostiny a řekla si, tak není to až tak špatné. And so it would go week after week. Tak to pokračovalo týden za týdnem. I can't take it anymore. Já už to nemůžu vydržet. Which reminds me, one time, Vishaka Devi describes in her book, a wonderful book she wrote, her memories of
time with Srila Prabhupada. What was the title of that book? 5 years, 7... To mě připomíná v knize, úžasné knize Vishaka Devi, kde vzpomíná na své zážitky se Šrilou Prabhupádou. She was in Calcutta, in the Calcutta temple. Že byla v Kalkatě, v kalkatském chrámu. And conditions there were very difficult. Byly tam velmi složité podmínky. And there were tensions among devotees. A mezi oddanými bylo hodně pnutí. And Vishaka said she came to the point where she was feeling like, I can't take it anymore. A Vishaka říká, že se dostala do bodu, kdy si myslela, že už to nemůže vydržet. And then Srila Prabhupada came. Potom tam přišel Srila Prabhupada. And he immediately sensed that there's some difficulties here. On okamžitě vycítil, že tam jsou nějaké obtíže. So he called all the devotees into his room. Zavolal si všechny oddané do svého pokoje. Had them all sit down. Všechny usadil. And he began to preach to them. A potom jim začal kázat. He said, we are not these bodies. Řekl, že nejsme tato těla. We are eternal spirit souls. Jsme věčné duchovní duše. Devotees, servants of Krishna. Jsme oddaní a služebníci Kršny. And like this, he would speak in the most basic way, what is Krishna consciousness? He didn't say a word about the immediate situation. A takovýmto způsobem mluvil o velice základním Kršna vědomí a nezmiňoval ty problémy, tu situaci tam. But just listening to Prabhupada speak in this way, everyone felt completely pacified and purified and ready to continue. Ale pouze tím, že oddaní takto naslouchali Šrilu Prabhupádovi, tak se cítili spokojení a očištění a mohli pokračovat. Srila Prabhupada, of course, we know, is such a person as is described in these 2 verses that we have read today. My víme, že Šrila Prabhupáda je ta osobnost, která je popsaná v těch 2 verších, které jsme nyní četli. And although we may feel that we are so far away from this position ourselves, we look to Srila Prabhupada, we looked to other devotees and take inspiration. A i když my můžeme cítit, že jsme velice vzdálení v této úrovni, tak se můžeme inspirovat u Šrily Prabhupády a jiných oddaných. We look to all the devotees for inspiration. Můžeme vzlížet ke všem ostatním oddaným pro inspiraci. Because we see in all of the devotees some qualities which are reflections of the transcendental qualities of Krishna. Protože v každém oddaném můžeme vidět nějaké vlastnosti, které reflektují ty vlastnosti Šrí Kršny. My understanding of Srila Prabhupada's mission includes the sense that Srila Prabhupada wanted this to be a movement of sadhus. Já chápu Šrilu Prabhupádu tak, že Šrila Prabhupáda chtěl, aby toto hnutí bylo hnutí sádhů. The word sadhu can be either in the grammatical masculine or the grammatical feminine. Slovo sádhu gramaticky může být buď v mužském nebo v ženském rodě. There's another grammatical feminine, sadvi. So similar, there's Prabhu and there's Pravi, but the word Prabhu and sadhu are also feminine. Takže slovo sádhu má i jinou podobu v ženském rodě, která je sádhví, stejně tak jako prabhu má podobu v ženském rodě sádhví, ale ta slova sádhu i prabhu můžou být jak v mužském, tak i v ženském rodě. So this is a vision which my understanding of Srila Prabhupada's vision, that this be a movement, international society of Krishna consciousness, of sadhus, sadhvis. Takže moje pochopení té mise Šrily Prabhupada je takové, že toto mezinárodní hnutí má být hnutí sádhu a sádhví. And sadhus and sadhvis are described in the 3rd canto, and they're also referred to famously by the Lord in the 9th canto.
A sádhové a sádví jsou popsány v 3. zpěvu Šrimad Bhagavatamu a také jsou zmíněny v 9. zpěvu. Sadhavo hridayam mahyam sadhunam hridayam tvaham madanyate na jananti naham tevyo managati. You know what that means. To víte, co to znamená ten verš? Madhavananda Prabhu knows what it means. Translation? Krishna says that he tells Durvasa Muni that I'm in the heart of my devotees in my heart. I don't know anything but them and they don't know anything but me. Že Durvasa Muni říká, nebo je vysvětlováno, nebo Krishna říká Durvasa Munivu, že oddaní jsou v mém srdci, já jsem v jejich srdcích, oni neznají nic jiného než mě a já také neznám nikoho jiného než je. So there's a kind of exclusiveness and a kind of identification and a kind of radical identification of Krishna with his devotees and his devotees with Krishna. V tomto verši je určitá taková radikální identifikace Krishny s jeho oddanými a oddanými Krishny s Krishnou. Such that there is a flow of qualities, and it's going in both directions. It is the flow of Krishna's qualities to his devotees and from his devotees to Krishna. Do takové míry, že mezi jimi dochází k toku vlastností. Mnoho vlastností teče od Krishny směrem k jeho oddaným a také od Krishnových oddaných směrem ke Krishnovi. So this is what is being described in this verse, and it is describing an aspiration for us, which we can immediately feel some hope for in our lives. Toto je popsáno v tomto verši a je to určitá aspirace, která nám dává v našem životě určitou důvěru a určitou naději. We can feel this because we are in the association of devotees. Můžeme toto cítit nebo pociťovat, protože jsme ve společnosti oddaných. There is a collective flow. Je tady určitý kolektivní tok. And therefore it is not a state of pritak bhava. It is a state of avyavahita, of flowing non-cessation of devotion and qualities with the Lord and with each other. Tak proto tady nemáme tady ten stav prthakbhavy, nebo oddělenosti, ale máme tady ten stav avyavahita, nebo ten tok, neustále plynoucí tok vlastností. Hare Krishna. I'm watching the time, so I don't want to go over time, but if there's some comment from our senior devotees, I'm fully expecting His Holiness Trivikram Swami to disagree with something he said. Dívám se na čas, nechci přetáhnout, ale očekávám, že od ostatní oddaní, hlavně jeho svátost Trivikram Maharaj k tomu něco dodá. No. No, absolutely not. Maharaj říká, že já jsem jako velice zdatný v tom, že hledám chyby v ostatních. Maharaj, Krisna Ksetra Maharaj říká určitě ne. Well, you're because you are caring, you are correcting us, and that is not fault finding for the sake of finding fault. Protože nás usměrňujete, říká Maharajovi, a to neznamená, že hledáte chyby, ale učíte nás. Nemůžu říct nic, než jenom dobré věci o vašem hovoru nebo přednášce. Oh, yes. Hare Krishna Guru, thank you for that beautiful explanation. I hear sometimes that devotional service is always pure, like gold is always pure, but it can fall into the mud and then it gets things to it. Devotional service continues pure, like gold continues pure, but it's
covered by some substance. Is that a correct perception? Tak děkuji, Maharaj, za lekci a já slýchávám, že oddaná služba je vždy čistá, ale někdy máme to přirovnání, že může jakoby upadnout do bahna a může se na ní nanést, utnout nějaké bahno, ale oddaná služba jako taková je vždy čistá. Je to správné pochopení? Jako zlato. Yes, that could be one way of describing the three previous verses. We can say, it's often said that pure consciousness is covered by the modes of nature, so that would be appropriate. Ano, to je správně, je to jeden způsob, jak můžeme vysvětlit ty tři předchozí verše, že naše vědomí je vždy čisté, ale ulpí na ně různé jiné věci. Sometimes the covering is understood to be kama, selfish desire, which is this separate desire separate from the Lord. Někdy je to pokrytí v podobě kámy, neboli touha být oddělený od Pána. And in the Bhagavad Gita, what is it? Dumena avriyate vanyaryata darsho amalena cha yito bena avrito garbhas tata tenedam avritam. Again, it's kama, which covers the living entity as smoke covers fire, as what is it? Ita darsho amalena. As the womb is covering. Dust is covering, yes. So different kinds of covering according to the modes of nature. V Bhagavad Gita je taky popsáno, že tato káma, tato touha pokrývá duši na různých úrovních hmotné přírody podle její intenzity. Přirovnává se to tak, jako například je pokryto embryo v lunu matky, nebo jak je pokryto něco prachem. Yeah, so the idea of covering is it's something which can be removed. A je to tak, že když je něco pokryto, tak toto pokrytí může být odstraněno. Cheto darpana marjanam. Marjana. Yesterday we were at the farm and we saw there was one very friendly cat. Marjanam. Včera jsme byli na farmě a viděli jsme tam velice přátelskou kočku. We were doing a video interview to promote the farm. Natáčeli jsme video interview, abychom farmu propagovali. And this cat jumped up right next to me and it's like. Tato kočka nám ke mně vyskočila, začala se lísat. And otherwise I was seeing the cat as cats do. It was licking himself, herself. A jsem se na tu kočku předtím dívala, ona se olizovala tak, jak to kočky dělávají. So the cat in Sanskrit is called marjara. Marjara. V sanskritu se kočce říká marjara. The animal that is always cleaning itself. Je to zvíře, které se vždy neustále čistí. Of course you may say cleaning with its own tongue. What kind of cleaning is that? Mohli namítnout, že se čistí jazykem, tak co to je? It's all that a cat can manage. Sorry. Tak to je všecko, co ta kočka může dělat. But we have a very nice method of cleaning ourselves. Ale my máme velice pěkný způsob, jak se očistit. Yeah. Cheto darpana marjanam. Param vijayate. Krishna Sankirtana. Yes. Is that okay? Thank you for the kata. I will only ask if you could Translate. Překládat, jo? Yeah. Tak jo. So I'd like to ask you. Oh, sorry. I would like to ask you to help me with
actually for me a long-going dilemma regarding this discussion, what the purport discusses and the verse also. Chtěl bych vás poprosit, abyste mě pomohl s mým dlouhodobým dilematem o tom, co se píše v tomto verši. And that is that even I've heard really like learned, experienced devotees interpret the like quality of pure devotion being like that one has to be without any material desires, as an interpretation of Anandurashita Shima. Slyšel jsem i velice zkušené, oddané nebo učené oddané interpretovat to Adhyapihalašita Shunyam tak, že když člověk vykoná oddanou službu, tak musí být Nesmí mít materiální touhy. nesmí mít žádné hmotné touhy. And I'm very glad to Srila Prabhupada how he puts his text here in this purport. Jsem velice rád, jak to vysvětluje Srila Prabhupada v tomto významu. I'll quote what Srila Prabhupada says. Co říká? Pure devotee does not render loving service to the personality of Godhead for any cause or for any benefit, material or spiritual. Ví, kde to je v tomto? Druhý odstavec. Beginning of the second paragraph. Na začátku druhého Mhm. odstavce. Čistý oddaný nabízí osobnosti božství láskyplnou službu bez příčiny a nesleduje žádný prospěch, hmotný ani duchovní. This is the first symptom of unalloyed devotion, Anandurashita Shunyam. To je první příznak čisté oddanosti Adhyapihalašita Shunyam. And now it's like what comes is really clear. He has no desire to fulfill by rendering devotional service. A jeho oddaná služba nesleduje splnění žádné touhy. So, what it tells to me is like that it really goes in line with those verses Jata Shraddha Katashu from 11th canto, where Krishna describes the attitude of devotee who has the desires, but he understands them as the obstacles to the service of the Lord. Tak za mě toto jde ruku v ruce s veršem s vysvětlením v 11. zpěvu Šrimad Bhagavatamu, kde Krishna vysvětluje, že oddaný může mít hmotné touhy, Ale vnímá je jako překážku. ale vnímá je jako příležitost překonání, jako překážky k vykonávání své oddané služby. And now, when I have it like when I try to consider together with today's verses, like direct verses, there is this condition of like unsatiable flow, like it goes. Když to přirovnávám k těm dnešním dvou veršům, kde se zmiňuje o nějakém plynoucím neustálém toku, which may not really be the reality for if we have some material desires. což nemusí odpovídat té realitě, jestli máme nějaké hmotné touhy, Když je jako máme. když je máme. So how does these two statements, the verses directly, the verses describing transcendental devotional service, and Rupa Goswami's definition of pure devotional service, how does they go together? Is there in Anandurashita Shunyam verse some expression of that uninterrupted? Jak spolu souvisí teda tyto verše a taky šla Rupa Goswamiho verš, kde se vysvětluje ten Adhyapihalašita Shunyam? I'm not sure exactly what you're getting at, but what comes to mind is pure devotional service can be described as a state, and it can also be described as a process. Nevím úplně přesně, co se snažíš říct, ale jenom oddaná služba se může být popisována jako nějaký stav a taky jako nějaký proces. Rupa Goswami's description of pure devotion has six aspects. Popis Rupy Goswamiho o čisté oddané službě nebo čisté oddanosti má 6 aspektů. Kleshagni, Subhada, Moksha, Laguda Krit, Sudurlava, Sandrananda Visheshatma, Shri Krishna Karshini Chasa. And then it's explained that the first two elements, Klesha Gni,
and Subhada are describing the results of practice of Vaidhi sadhana bhakti. A je vysvětleno, že tyto první dva symptomy popisují výsledek poté, když někdo praktikoval Vaidhi sadhana bhakti. So that's a beginning stage, but it's counted as pure devotional service. Tak ačkoliv je to počáteční nějaká úroveň, tak se počítá do té kategorie čisté oddané služby. So you might say the word pure gets a kind of elasticity to the meaning. Že bychom mohli říci v této souvislosti, že to slovo čistá, jako daná služba, je určitým způsobem elastické to slovo. If one is on the train to go to Prague, Když jsme ve vlaku na cestě do Prahy, then and because you want to go to Prague, then you're okay. You're, in a sense, you are already in Prague. Čili jsme na cestě do Prahy ve vlaku a chceme jet do Prahy, tak jako bychom tam už byli, protože jsme na cestě. I'd rather translate that into if you're on the train to Vrindavan. Tak řeknu to tak, že když jsme ve vlaku do Vrindavanu. You are, in a sense, you are already in. Takže v jednom smyslu, protože jsme v tomto vlaku, tak už jsme jako bychom byli ve Vrindavanu. Another example is that mango. He said mango is mango, but if it's ripe, it's different than the unripe. So everybody who's seriously taking Krishna consciousness, he's already on his train to Vrindavan. Yeah. And it's just a matter of time. Yeah. So stick with it, people. Dalším příkladem, který se uvádí, je mango. Mango může být nezralé, mango může mít zralé. A nezralé a zralé mango jsou velice rozdílné, ale je to to samé mango. I have a humble reflection on Please. Please. Já mám úvahu o souvislosti s otázkou Kalakanty Prabhuva. In the Chaitanya Bhagavata it says that Bhakti Adi Krishna Nama, that Bhakti is Krishna's name. Chaitanya Mangale se říká, že Chaitanya Bhagavatě se říká, že Bhakti je Kršnovo jméno. And Bhakti, like Krishna's name, is always pure. A tak jako Kršnovo jméno, tak i Bhakti je neustále čistá. So then how do we understand these different descriptions in this chapter? Tak jak můžeme pochopit ty různé popisy v této kapitole? The holy name is always pure. The holy name is always pure. Svaté jméno je neustále čisté. But it's our perception of it which is contaminated and covered. Ale jak ho vnímáme, tak tam je ta kontaminace. And I was thinking of your thanking very wonderfully all the devotees on behalf of Srila Prabhupada. A taky jsem, jak jste poděkoval všem oddaným za Šrilu Prabhupádu. And maybe I can be so bold as to speak on behalf of all the devotees here. A také bych si dovolil mluvit za všechny oddané zde přítomné. And I'd like to thank you and Trivikram Maharaj for traveling and keeping this pure vision of bhakti, which gets covered by our Maya in different ways. Chtěl bych vám poděkovat a taky jeho svátosti Trivikram Maharážovi, že cestujete a neustále nám pomáháte, abychom pochopili, jako chápali oddanou službu v její čisté podobě. Krishna Chaitanya Maharaj Ki Jai. Trivikram Maharaj Ki Jai. Vishnu, Vishnu, Vishnu. I wanted to thank you. I wanted to say one more thing, which I was personally enlivened by a bit of news that I read on WhatsApp this morning, and I thought to share that with you, which I think also is an illustration of the point I've made. Ještě bych se s vámi chtěl podělit o jednu novinku, která mě pozbudila, která taky souvisí s tím dnešním tématem. I wanted to say in general how all the devotees are persisting and in devotional service, and through that persistence, a kind of glow and a flow of Krishna's qualities comes through.
A všichni oddaní, obecně řečeno, setrvávají nebo vytrvávají v té oddané službě a tímto způsobem skrze ně proudí Krišnovy vlastnosti. And I believe one of Krishna's 64 qualities is determination. Am I right? Já mám takový dojem, že jedna ze 64 vlastností Krišny je ta vytrvalost. Must be. Odhodlanost. If it's not, we can add, so it'll be 65. Pokud není, tak tím můžeme přidat a bude to 65 vlastností. Anyway. So I just read this morning that His Holiness Shivaram Swami just completed a 13-kilometer swim as a fundraiser for printing the first canto of Srimad Bhagavatam in Arabic language. A dneska jsem se dozvěděl, že jeho svátost Šivaram Maharaj uplaval 13 kilometrů, aby tím pomohl sbírat peníze na vytištění prvního zpěvu Šrímad Bhagavatamu v arabštině. 13 kilometrů uplaval v nějakém anglickém kanálu, nebo přes anglický průplav. Oh, it's Balaton. Bylo to jezero Balaton. Huh? How old he is? He's around my age. Maharaj je zhruba tak stejný jako Krisna Ksetra Maharaj a tady plaval dvakrát dokonce, nejenom jednou. Which is not young. Anyway, isn't that cool? Není to cool, neúžasné? Okay. Thank you all very much for your kind patience in listening. Mockrát vám děkuji za vaši trpělivost a že jste poslouchali. And I wish you a wonderful day today here in the camp. Přeji vám krásný den na tomto táboře. Srila Prabhupada ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Gaur Premanande. I was thinking I had a little more to it. Ahoj, I was just thinking if the... Ty jsi malovala. She approve of your translation? I don't know, but she would probably